Ok, la casse, la casse. Ok, la casse. Moi j'ai ta maille, ça c'est. On tip. Nás čeká ESOBA Vikingy Creek, takže ESOBA zatím neporažený tým, Vikingy Creek do dnešního dne byli neporažený tým, neporaženým týmem. Uvidíme, jak se mladá sestava Vikingy Creek popere právě se zkušenými hráči z ESOBY. Teďka nám pošlu do další třeba Pozor, tohle bude nějaký kill. Bobista ještě musí utíkat s málem životu. Velko má taky hrozně málo. Velko po ně flashuje. Bobista taky flashuje pryč. Nakonec asi možná všichni... Bobista! Hodně dobrý nice. Yeah. To byl Volbex toho. Nice. Já to šokám. Ne, to páte na botu. Já na netopu, musím ho zabít prostě, já tam přijdu. No, to netrfu. To je šert. Počkej mě. Tohle vyhrám. Se tam má nic teď. Pojďte to se na první. Se tam to se to? Pojď to. A, sorry. Top. To nesí já tohle. Prostě já to. Budu mít W brzy. On nemá moc money, on má na jedno ultinu, myslím ještě jenom. Pojď. Nestraj. Plašna. Nice. Tady je Draven, oni nemají kdo pushovat. Push. Matajka. Já mám Jarko, když tak na protect wave. OK. No, hezčí, já mám FN. Pushujem. Dobře. Ok. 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 Ok.